boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u výkladu Co poví cikánské karty. Já tenhle ten balíček karet už mám velmi dlouho, vlastně od roku 93, kdy jsem si je pořídil v turnovském trafice v Hluboké ulici. No a jsem zvědavý, co vám cikánské karty poví. Samozřejmě i v tomto případě máme tady tanečníka slunce, který nám to bude modifikovat. Zadání je nadcházející měsíc. No a samozřejmě si můžete přemýšlet nad svou otázkou, nad tím, co vás trápí, nad tím, co řešíte. Jen to tak mějte. Na zřeteli. Je možné, že se karty vyjádří k tomu, co bude, možná se ale vyjádří k tomu, co bylo. Tanečník slunce říká, že je důležité myslet na blaho druhých lidí. Je to o rozvíjení milosti. Možná bychom už karty mohli v podstatě rovnou obrátit. Se sem porovnal, aby se nám pěkně vešly. Si už hledejte očima kartu, která vás hodně přitahuje, která vás hodně láká. Nebo tu, které se bojíte. Tanečník slunce nám pověděl, abychom se soustředili na své nitro, abychom se soustředili na spojení s nebesy, spojení se zemí, abychom dali potřeby svého těla na druhé místo, ale zároveň vlastně šli na podstatu, tedy na detox, na půst, abychom se očistili. A tento tanečník slunce nám vlastně řekne, od čeho se máme očistit na úrovni bytí. No a když se podíváme sem do výkladu,
Hodně se to bude týkat nemovitosti a nebo majetku jako takového. Je jedno, jestli majetek máte či nemáte, jestli nad ním přemýšlíte nebo nepřemýšlíte, ale v tom nadcházejícím období bude hrát určitou roli. Zdá se, že taková hlavní linka je skutečně ohledně bydlení, ohledně peněz, ohledně smlouvy, nájmu, je ohledně vaší schopnosti dodržet své závazky. Zároveň je tady vidět, že ve věcech ohledně bydlení tu není taková stoprocentní jistota. Je tam vliv jiných osob na kvalitu toho bydlení. A to velmi zajímavé, ale mám takový pocit, jako kdyby to tu bylo pod takovou energií osudovosti. Jako kdyby nestálost byla takovým znakem toho, jak se můžete cítit. Jinak to budou mít muži, jinak to budou mít ženy. U mužů se dá říct, že se nemají teď moc dívat do budoucna. Že je pro ně důležitý okamžik tady a teď. Je pro ně důležitý zvrat, který může nastat v milostném životě. Je u nich důležitý dopis, který můžou dostat zprávu nebo dárek. Ukazuje se mi tady na určité odloučení od někoho, koho máte rádi. A to odloučení je nebezpečné. Nebezpečné z toho důvodu, že přináší změnu. Někdo vstoupí do vašeho vztahu. Vy o tom budete jenom zpraveni. Vy tu nemáte možnost jednat. Máte tady možnost pouze to přijmout a brát to jako dar. Chodí mi tu, že soužití se starší ženou může být značný problém. Pokud žijete v jedné domácnosti se starší ženou, s matkou, nebo se osobou, která o někoho ve svém životě přišla, tak budete mít horké chvilky. Něco se tu nepovede. Něco se tu nepovede, protože ta osoba je k vám hodně kritická. A vlastně zabraňuje možnostem rozvoje. Vy byste, já se vrátím teď na začátek, mohli v určitém slova smyslu žít lehčeji, obchodovat lehčeji, veseleji, ale jste tu blokováni nějakou smlouvou, závazkem, nebo tím, že zkrátka nemáte ty věci ve svých rukou. Jinak jsou to celkem požehnané obchody. Je možné, že i v minulosti se vám dařilo. A co se týká mužů, tak se tady ukazuje, že skutečně v minulosti se mohlo dařit po pracovní stránce, mohlo se dařit navázat nějaké dobré obchodní kontakty. A všechno to přinášelo jakoby zisky do domu. S tím tam byla spokojenost spojená.
A v určitém slova smyslu to vytvářelo ke příznivější podnebí. Je tu z karet hodně cítit žárlivost. Žárlivost na peníze, ne vaše, ale někoho jiného. Může to být právě osoba, která s vámi žije pod jednou střechou, ale třeba pro muže není tato osoba partnerkou, je to spíš tchýní nebo maminkou, která nedaruje jakoby ten úspěch. Je to střet zájmu. Jako cítím tady výčitky, měl jsem vybrat někoho jiného, do koho jsi to zamiloval. Je tady neustále jakoby cítit ten duch, který šlape po štěstí. U některých žen tady je skutečně taková atmosféra lásky, nové lásky, nového zamilování. Je tu energie nových počátků a je možné, že některé ženy mohou počít. Nicméně my víme, že tady to může být i o takové jakoby životní radosti, ale ve spojitosti se všemi kartami okolo já tady vnímám hodně jakoby lásku, naplněnost, srdečnost, ale je to hodně udusané povinnostmi. Je tu něco vyžadováno. Je tu vyžadován pořádek, řád, smlouva, je tu vyžadováno, jak by to mělo být, svazek. Morálka, je tu cítit hodně morálka. Takže nad ženami tady je cítit mrak takové jakoby těžké prvorepublikové morálky. A nad muži je tady cítit nevím co s tím. Můžu s tím vůbec něco dělat, ale ty muže to zejména trápí v oblasti těch financí. Prosadit se, být nezávislý. Je to hodně o štěstí. Takže ten měsíc je o tom, v čem vlastně můžete mít štěstí. S čím se můžete vypořádat. Můžete se vypořádat s určitými dlouhotrvajícími závazky. Můžete tam udělat čistku, můžete v nich udělat nějakou změnu. Můžete stanovit nějaká nová pravidla. Můžete se tím odříznout od minulosti. Ale je tam potřeba být hodně jakoby zakotvený, hodně být stabilní, mít vědomí svých vlastních peněz, hodnot, názorů a mít otevřené srdce, ale stanovit si jasná pravidla. Samozřejmě tímhle s tím řezem, který uděláte, tak a je možné, že jste ho už i také udělali, protože ty karty vyjadřují velký potenciál, co je pro dobro všech a my víme, že pro mnohé z vás to je hlavně už minulost. A ta minulost se jako prolíná do toho teď a tady. A čím méně jste přijali výzev, tím víc to bude pro vás aktuální. A čím víc výzev jste přijali, tím víc vyřešeného budete v podstatě mít. Takže tím řezem, jako kdybyste do života vnesli víc smutku, takže smutek může být teď přirozenou součástí vašeho života. Může tam být vzpomínání. Vzpomínání na někoho, kdo vám byl milejší, jak to bylo jinak, když tu byl někdo, to tady už teď není. Trošku mi to tu připadá jak takový syndrom Popelky, že Popelka, aspoň z Vodlíčkova filmu, že si tak jakoby pořád zoufala po tom tatínkovi. A tady je nepřítomnost nějaké osoby a to zoufání je po ní stejné, protože tu převládá takový smutek. Není tu radost.
je tu pořád nad čím přemýšlet taky. Přemýšlet nad různými možnostmi. Ale až přílišným přemýšlením se nic nezmůže, protože vyvolává větší a větší sklíčenost a žárlivost v tom duchu, že si přejete pro sebe něco lepšího. Je tam takové zoufání si. Kéž by se něco stalo, kéž by zasáhl osud. Tak víme, že pro muže osud zasáhne. A rozčísne oblast partnerství. U ženy tu, jako u žen, pro které tento výklad, tam cítím potenciál v nějaké cestě, která není vítaná, ale je nutná. Je třeba se zakousnout, jít přes svoje nelibé pocity a tu cestu absolvovat, protože přinese ve výsledku štěstí. Přinese úlevu. A je vidět, že pro ženy tady je energie nevěry. Je tady tendence vyklouznout ze stereotypu. A to může být určité osvěžení. Osvěžení, které sice zůstane utajené, zůstane jenom osvěžením a nebude se dál rozvíjet. Ale byl to takový bonus. Přijde mi, že některé ženy jsou tu nucené vykonat nějakou cestu, na kterou nechtějí jet, nebo nechtějí se vydat určitým směrem, nechtějí jít určitou cestou a jsou do toho tlačené svými partnery. Ale tou útěchou je ten tajný příběh. To, co zůstane skryté, o čem se partnery rozví. Pak jsou tady ještě samozřejmě starší osoby, které s nikým nežijí. Ty jsou tady vystaveny určité volby. Mám se seznámit, respektive mám jít do vztahu s někým, kdo je při penězích? Mám to udělat? No a co se týká starších osamělých mužů, tak se vřele doporučuje vyjednávat na dálku. Hlavně co se týká citů. Není tu verbální schopnost získat nebo naklonit si ženu v přímém kontaktu. To, co bude na dálku, bude hrát prim. A je pro vás hodně důležité, abyste nepřikrašlovali svou realitu, protože to potom bude proti vám hrát, až přijde na věc. Myšlenky, touhy, to je to, co tu koluje. A zdá se, že se to děje v momentě, kdy opouštíte různé rodné hnízdo, rodný dům, vesnici, ve které jste žili, město, ve kterém jste žili, když opouštíte původní rodinu. V původní rodině jste se nemohli ani nadechnout, nemohli jste být ani vůbec šťastní, nešlo to. Bylo potřeba vykonat určité cesty, bylo potřeba vykonat určitá odříznutí, odseknutí, i kdyby to mělo být formou, když voláš, volej v neděli, protože přes týden mám tolik práce. Když chceš jít k nám na návštěvu, tak. Je to o stanovování pravidel. Samozřejmě jsou to různé modifikace podle toho, v jaké vy jste životní situaci, ale když si to vezmeme, všechno se točí kolem domu, kolem rodiny. Tohle všechno. A spíš kolem nemovitosti. Hraje tam velkou roli. Bylo by potřeba
něco koupit. Něco vlastnit. Něco mít. Ale všechno se to točí v myšlenkách. Když se hledím na to, co je vlastně ziskem, tak je potřeba si uvědomit všechny svoje dary. Všechno, co jsem dostal. Je tady totiž ještě energie takového nabubřelého ega, že vyžaduji víc, než mohu, než si ve skutečnosti zasloužím. Je tady hodně cítit nárokování si něčeho, co mi ještě nepatří, nebo mi to nebylo daný, nebo mi to nebylo ještě věnovaný. Nemůžu si nárokovat něco, co mi bude patřit až tehdy, když. Ale je tady energie... No, bude to takhle, takhle, takhle. Já říkám nabubřelé ego, ale neberte to zlé. Berte to jako, že vy v tichosti a sami si to možná ani dost dobře neuvědomujete, vlastně počítáte s nějakou jistotkou. Jo, tak jednou budu bydlet tady v tom domě. Jednou mi to máma odkáže. Jednou... Ale nevyjde to na povrch do té doby, než začnou tlaky. Je třeba tohle, je třeba tamto. Jako kdyby tu někdo vyžadoval, abyste převzali větší odpovědnost za něco. Za nějaký majetek. Tak se o to starej, tak sekej, tak bohazuj ten dům, tak ho namalujte. Tak umej v okna, tak udělej tohle, jezdi tam. Starej se o to. Nečekej, že ti to pak dám. Nečekej, že jsou tady výčitky. Ale vy jste něčím vázaní. Vázaní místem, kde bydlíte. Nájemní smlouvou. Vy nemůžete jen tak mírnix týrnix se zvednout a jít se starat o tenhle ten dům. Tohle je tu záležitost. No, jsou to úhly pohledu. Kdo si to myslel nebo myslí, že se to vyřešit dá. No, když nemáš zájem, tak já změním závěť. A až umřu, tak to dostane sestra. Ha, je tady taková jakoby energie boje. Může to být zástupce. Může tohle vyjadřovat i něco jiného, o co ve skutečnosti jde. Ale princip zůstává stejný. Kdybyste potřebovali někoho po boku, někoho, kdo vám pomůže, ale vy nevíte, na koho se obrátit. Vy vůbec nevíte, jak to vyřešit. Jak to vyřešit? Kdo budu? Mě hodně tahne tahle karta z toho důvodu, že to pírko je osvětleno sluncem. Hodně mě to slunce táhne. A pozor, klíč může být pro vás porovnat si trošičku spaní, porovnat si denní rytmy. A potřebujete pochopit, že noc pro vás může být klíčem. Může být pro vás ochranou. Když
když si někdo nárokuje váš čas, když si někdo nárokuje vaši energii, přehoďte si denní rytmy. Zatímco jiný je vzhůru, vy spěte. Třeba vám to pomůže, pokud si to můžete takhle porovnat. Možná potřebujete najet nějaký jiný režim, než takhle jednoduše den, noc, ale jiný časově. Je to o organizaci. Jak to naplánovat, abych se mohl potkat nebo nemohl potkat? Zejména ženy to budou řešit. Dávejte si pozor trochu na finance. Z toho důvodu, že je tu něco klamného a je tu něco iluzorního. Vyskytuje se tu něco, co může brát hodně vašeho času, energie a přesto je to celé falešné a postavené na lži. Lákavé nabídky, rychlé zisky. Pozor na to. Je tu také osoba, která je při penězích, ale i tam má své plány. Co nemáte papírově, co nemáte jasně daný, jako by nebylo. A jen tak počkrábnutý papír nic neznamená. Musíte mít všechno ověřeno. Já tady cítím hodně jakoby listiny, dopisy, psaní. Tam, kde mají mít nějakou náležitost, by tu náležitost mělo mít. Vy si to možná omluvíte teď, ale později z vás to bude hodně mrzet. Čtěte všechny podmínky obchodní na internetu, to, co se vám dostane do ruky. Nic neakceptujte jenom tak. I kdybyste si řekli, já to je v angličtině, tomu nerozumím, dejte to do překladače, nechte si to přeložit. Nic neočkrtávejte jenom tak. Je velmi příznačné, že to nebude lehké. Je hodně příznačné, že to bude mít pochmurnou náladu. Vystanou tu na povrch takové starší smutky, starší zranění. A i ti, kteří jsou v nějakém vztahu, budou pociťovat nevraživost. Nevraživost, která nemusí mít nějaké zjevné příčiny. Nejspíš jste si před rokem něco řekli, teď to prostě vyleze na povrch. Možná si to hned neuvědomíte, možná vám to pak dojde, ale zejména muži, když byli netaktní ke své partnerce, ke svému partnerovi, tak se jim to vrátí. No, mám pocit, že takhle to nechám. A uvidíme, jestli karta, kterou jste si vybrali, bude jedna mezi těmi, o které budeme teď hovořit. Budeme dělat dvojice karet. Tak.
Vy jste v nové začátky a dávejte nové příležitosti těm, kteří vás zranili nebo kteří mají jiný úhel pohledu na to, co žijete. Uvědomte si, co je ve skutečnosti láska. Odvrhněte povrchnost a jděte do větší hloubky. Vyjasněte si finanční záležitosti, finanční poměry s druhými lidmi. Udělá vám to klid a bude to vaše ochrana. Najděte si dobrou přítelkyni. A pokud jste muž, zapomeňte na přítelkyni své ženy nebo vaší partnerky. To, co vám skutečně udělá hlavu, bude velmi falešný člověk, který se kolem vás vyskytuje. Budete toho mít plnou hlavu. Štěstí tady žehná vaší cestě, kterou plánujete, tak tu cestu určitě udělejte, ať už je to cesta vnitřní nebo vnější. To, co se bude dít, to, co se vlastně vykreslí v tom nadcházejícím měsíci, berte jako dar osudu, ne jako nepřízeň. Má to tam pro vás skrytý význam, který teď není odhalený, ale v budoucnu za to poděkujete. Mužům tady jde do cesty pěkný vztah, zvlášť těm, kteří byli sami. A těm, kteří jsou obecně ve vztahu, teď je čas na to, aby muž byl v popředí. Takže ženy, dejte nohu z plynu, nechte zářit muže. Já cítím, že to takhle nechám. A na závěr, aby nám to dosedlo, docvaklo, protože přeci jenom potřebujeme ještě mít tohle na zřeteli, tak já se tady přizvu na pomoc anděla hvězdného Avalon, aby nám to shrnuli, ten výklad. Jestli je tu něco, co jsme opomněli, tak ať se to ukáže. Gakáš, odpojení, volba, nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Afirmuj si nové začátky. Afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš tě snáší v podobě nebeského deště požehnání. Takže tak, jak ten osud jsme tam viděli, že bude mít příznivý dopad na váš život, ten Gakáš říká, že odpojení je dobrou volbou a možná je na čase odpojit se od pomyslného domu, od místa, se kterým jsme svázáni. No a abychom tu měli ještě nějaký zisk, podíváme se padlých andělů. Jan. Padlý anděl Jan. Tak na to se tady vezmu skripta. Když se koupí karty Padlý anděl na The Game Crafter, tak vlastně k tomu člověk má možnost stáhnout si dva e-booky, a to jsou tyhle zjištění skripta. A já tady přečtu
abychom to nějak nemanipulovali, tu informaci, jenom doporučení. Spojení s padlým andělem. To tam cítím. S andělem se spojíte jakoukoliv tvořivou činností. Pokud máte pocit, že ve vašem životě žádný takový anděl není, poproste si večer před spaním a za několik dnů do vašeho života vstoupí, náhle a neočekávaně. Ale vy víte, že jste si o něj prosili. Já cítím, že padlý anděl nám tady chtěl říct, že to, co se děje ve vašem životě a to, kdo tam není náhodou, že to vychází z našich přání, která máme nebo která jsme měli. Toho se držte. Mějte se nádherně, budu se na vás těšit někdy příště. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, no a budu hrát i za pěkný komentář. Namaste.